Je tam, že? Hezky, nic není vidět. Tady je ta povodeň. Ano, je tady ta povodeň, ale není vidět, lebo je lesklý. No. Dál je, že? No, už je to hovno. No. Málo povodně. Tam, ne, je tady dost povodně. No, teď končí, tady. Bože můj. Dost povodně, no. No, co je? Jo. Okolo Teska, jo, k Lidlu. Jo, okolo Teska, k Lidlu. Já vystoupím z Teska. Já taky. U Teska vystoupím. Jo? A natočím ty kroupy u Teska, jo? No, když tam budu ještě. Dobře. Uvidíme. A proč se natáčáš všechno to červená. Tohle? To trvá jen minutu, ta červená. No jo, to můžeš rozdělit do dvou. Tak už dělej ty červená. Blbej semafore. No. Konečně, ani dlouho netrvalo. Nevím, proč to policajti nemůžou dělat tak, že a zpátky zelená. Tady je aj nová benzínka. Takhle. Automička a ne benzínka. Ano, automička nová, no. Fula 74. Já si vystoupím za chvíli. Tady jsou kroupy, vidíš, za paní? Je. Ještě. Na tom sluníčku nemusím, myslím, točit. No tam vůbec... jsou ještě taky. Jo, já tam jdu. Jo, a já jdu dovnitř. Koupím rohlíky. Běž dovnitř koupit rohlíky, já tady jenom ty kroupy takhle. Tady tohle, takže po dešti. Jedna kulatá akorát. Druhá strana Teska. Tady je jich docela málo. Nic. Já zkusím natočit i s tímhle. Kamen. Nějaká kroupa. Kamen s kroupama. Velká. Tady je nějaký šneček takovej, kroupovej. Tady jsou taky kroupy. Jedna ještě. Malá ještě. A střední hotová. Či střední hotová, pardon. Mm-hmm.
A sněžení už vidět není, protože už neprší. Kdyby pršelo, tak nahoře by sněžilo, protože je to na 2000 km nahoru. Pokud je léto, je vidět sněžení z mraku. A pokud to nikdo nekouká, tak to nevidí, protože je to tam nahoře. Kroupí déšť je dole a nahoře je sněžení. A zimně to bývá i dole sněžení.